Flower Door Test je detekční metoda na zjišťování vzduchotěsnosti obálky budovy a tím i k zjištění energetické náročnosti domu. Při vadách vzduchotěsnosti oken, stěn či střechy totiž dochází k významným únikům tepla a tím i větší náročnosti na vytápění. K tomuto testu využijeme pasivní dům Helus Triumf, který si můžete prohlédnout na výstavišti v Českých Budějovicích. Ano, tohle vše je potřeba, aby jsme mohli Flower Door Test zahájit. Vždy je velmi důležitá příprava a výpočet vztažných hodnot, projektová dokumentace, energetický posudek a průkaz energetické náročnosti domu. Zjistíme, zda se jedná o energeticky pasivní či standardní dům. Také zjistíme způsob větrání, vytápění či chlazení. Můžeme říci, že máme tři druhy měření. Metoda 1 – zkouška budovy v provozním stavu. Metoda 2 – zkouška obálky budovy. Metoda 3 – zkouška budovy pro zvláštní účel, dotace nová zelená úsporám a tak dále. Stanovíme, co se bude měřit, například celý dům, jedna část a byt. Co to vlastně je výpočet vztažných hodnot? Výpočet vnitřního objemu domu, měřené části, výpočet plochy obálky domu, výpočet čisté podlahové plochy, výpočet výšky domu. Zvolíme vhodné místo pro osazení měřícího rámu, většinou předpokládané nejtěsnější místo, otvor, ale i ten musí být technicky a rozměrově vhodný. V našem případě to jsou balkónové dveře. Z rámu dveří demontujeme kování. Připravíme variabilní rám, který vložíme do rámu dveří. Takto je rám připraven k osazení plachtou. Plachta má průhledový průzor, ale také otvor pro umístění ventilátoru. Při měření musí být čidla jak v exteriéru, tak v interiéru. Ventilátor i mikromanometr jsou umístěny na příčních vzpěrách. Ventilátor vložíme do připraveného otvoru. Propojíme jednotlivé hadičky s mikromanometrem a tělem ventilátoru. Závěrem pak umístíme měřící panel, který nám určuje požadované hodnoty a propojíme. Posledním krokem je instalace notebooku, který bude komunikovat s měřící technikou. Příprava objektu a měření. V budově vypneme vzduchotechniku a větrání. Uzavřeme veškerá okna a dveře. Jelikož měříme celý dům, interiérové dveře zůstávají otevřeny. Plníme zápachové uzávěry vodou, umývadla, vany a WC. Nesmíme zapomenout na mechanické utěsnění otvorů nafukovacím balónkem. Nyní nám nic nebrání ke spuštění programu měření. Do tiskového formuláře v počítači vložíme údaje. Provedeme měření teploty v interiéru a exteriéru. Měření přirozeného tlakového rozdílu před zkouškou, zakrytí ventilátoru červenou plachtou. Vidíte počet čtení 30x, poté se vyhodnotí průměr, který musí být v dané normě. Absolutní hodnota je 0,2, takže je vše v pořádku. Odstraníme plachtu ventilátoru. Měříme podtlak. Nastavují se měřícím technikem předem určené měřící body podle konkrétního místa měření. Ten nastavíme na prvním displeji. Po nastavení zaznamenáme měřené hodnoty.
Systém provede předem nastavený počet měření a určí, jaký máme nastavit tlak pro měření. V našem případě to je 66 paskalů. Na displeji vidíme nastavené a měřené hodnoty. Změna clony na ventilátoru z C na D, protože průtok vzduchu ventilátorem je již hodně nízký a měření by již nebylo zcela přesné. Počítač sám obsluhu vyzve, aby se osadila clona D. Pak pokračuje měření pro další tlakové rozdíly. Každá clona musí být kalibrována. V ukázce pak vidíte ještě jednu možnou clonu E. Nezapomeneme přeinstalovat hadičku za účelem přesného měření. Protože námi měřený dům je velmi těsný, tak je průtok vzduchu malý. Na konci se opět provede měření tlakového rozdílu. Znovu 30 měření interiér a exteriér. Jednotlivé naměřené body by měly ležet ideálně na jedné přímce. Po přepnutí v počítači vidíte, jaké nám vycházejí hodnoty pro tento dům, kde důležitým ukazatelem je exponent proudění a koeficient determinace. Výborně, vše je v normě. Odchylky měřených hodnot jsou v souladu s normovým postupem. Můžeme přistoupit na měření přetlaku vzduchu. Přehodíme clonu a otočíme ventilátor v rámu. Ventilátor se musí otočit, aby nevysával vzduch z objektu a opět nevytvářel podtlak, ale aby pro další měření vytvářel v objektu přetlak. Měříme podle předem nastavených tlakových rozdílů. V exteriéru provedeme instalaci clony a umístíme měřící sondu do připraveného otvoru. To samé provedeme také v interiéru. Kontrola výsledku měření. Hledáme netěsnosti v měřeném objektu, zásuvky, okna a podobně. Ukázka protokolu změření. Blower Door Test vám ukáže, zda máte dům postavený podle navrhnutého energetického standardu. Blower Door Test si můžete jednoduše objednat přes web Helus.